Také Plzeňané budou moci od září navštívit Science Café, které je součástí mezinárodního projektu a funguje od roku 2008 také v České republice. České Science Café zajišťuje občanské sdružení Otevíráme. Jeho hlavním cílem je popularizace vědy. Jde především o interakci vědců s veřejností, představení zajímavých výzkumů, významných vědeckých odborníků. A především Science Café nabídne otevřený prostor pro diskuze. My jsme se s projektem Science Café seznámili v podstatě díky internetu. Byla jsem na něj upozorněná mojí dcerou, která je dnes také spoluorganizátorkou toho projektu. Projekt se nám líbil, navštívili jsme i hlavní organizátory v Praze a nabídli jsme jim poté, co jsme se zúčastnili i vlastně naživo sezení Science Café, že bychom ho chtěli uspořádat i v Plzni. Diskuzní večery Science Café probíhají v příjemných prostorách kaváren a tak pro organizátory začalo hledání ideálního místa pro budoucí Science Café v Plzni. To se nám až tak nedařilo, protože ty představy těch provozovatelů kaváren byly samozřejmě odlišné od toho záměru projektu, který je nakonec postaven i na úplné dobrovolnosti a bezplatnosti všech zúčastněných. A jedním z těch, které jsme také oslovili až v pozdním létě, byl právě i pan Karel Zach a ten k naší velké radosti se rozhodl na tomhle projektu spolupracovat. Ve chvíli, kdy se na mě Ivona Doležalová obrátila, tak mě projekt Science Café zaujal. Přijde mi to pozoruhodné a přál bych Plzni, aby tento projekt měl šanci obstát stejně tak jako v jiných městech. Science Café už úspěšně funguje ve více než 10 městech České republiky. Prvním azylem pro zajímavé debaty o vědě se stala Praha. Vím, že tam patří třeba Karlovy Vary, patří tam Jindřichův Hradec, patří tam třeba i Nové Strašecí, což nás trošku překvapilo a bylo dřív než Plzeň. A shodou okolností, když jsme se my byli v dubnu ucházet o to, že bychom chtěli být partnery, tak se spolu s námi ucházela i Ostrava. V Plzni by se lidé v Science Café měli potkávat každou třetí středu v měsíci. Prvním tématem bude přednáška a následná diskuze o ušknutí jedovatými hady, kterou připravil doktor Marcel Hájek, chirurg, který dlouhodobě působil v oblasti tropů. Další téma, které nás čeká v říjnu, bude velmi zajímavé. Přednášet bude pan archeolog Orna se svou kolegyní a téma bude hygiena ve středověké Plzni. Takže si myslím, že je velmi hezké povídání a na listopad je připraven pan doktor Jindřich Duras a téma bude pitná voda a voda vůbec. Projekt Science Café s cílem o návrat vědy do naší kultury startuje v Plzni prvním diskuzním večerem 18. září v 19 hodin v Zachs Café v Palackého ulici.